jste vybrán nejvyšším počítačem galaxie jako představitel planety. Blahopřejme vám. Přijeli jsme schromáždit systematické objektivní informace o poměrech na Zemi. Jestli jste opravdu přeletěli z kosmu, tak byste přece vypadali úplně jinak. A jak? No, třeba jako zelení pidi mužici, nebo tak něco. Srdečný pozdrav ze Zeměkoule. Na druhý svátek vánoční ve 20:30 na Joy Family.